Tak, dobrý den. Tady natáčím, už přijel náš pan prezident. Tady jsou lidi. Čekají na to. Tady je paní taky. Dámy lidi. Tady auta má přijel. Tady je pan doktor. Náš pan doktor Vojtišek. A až budou vyjíždět, tak se potom ještě natočím další video. Ale se tam pane málo místa, aby se tam otáčí auta, tak aby se tam někdo Margita Steliková.